Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vendou. Dobrý den. A dneska tady máme pokračovaný Evolution Tycoonu. Už jsme dlouho neměli a webka není, protože prostě není. Jo. No, minule jsme vlastně s Vendou chtěli dokončit ten level vlastně před tímhletím. A dokončili jsme ho, bylo to teda pěkná makačka, protože tam bylo strašně moc milionů, kolik jsme vlastně museli jakoby nazbírat. 12. 12, no bylo to hrozný, nebo strašně nadlouho. A tentokrát už máme novou dobu. Jo, máme nějakou, nevím, podle mě to bude už nějaká ta jako, asi fakt jako, jo, tady to, to co máme vedle, to je to z budoucnosti. Možná to už je ta finální. Jo, tahle, ta, no, tady ta růžová, hele. To bude trvat asi hodně dlouho. Jasný, koukám na to. No. Bude to trvat dlouho, no zatím to vypadá hustě, jakože ten dropper. To teda. Ale asi ty předtím byly zatím hezčí, tak uvidíme, jak to bude vypadat za chvilku. A mě problém je, že ty další věci, co tam budeme muset dát. To je strašně moc. Jo. I když, ale no, další stojí za 25 táců, takže to by celkem možná ještě šlo, tady ten upgrader. Mám 16, tak já jdu doprostřed a nebo hledat ovoce. Já mám 15, takže už já už vlastně na to mám. 15, by to stojí 25, se říkal. Už mám 25, no. Aha. Dobrý, mám to. Já ne, mám to pro jenom 16 tisíc, takže já si jdu nějak sebrat nějaký ovocíčko. Ty poprvé, nějaký. Teďko zase. Že... Jseš dál než já? Jo. Do pršic, zabij mě, holka. Sláva. Ale no tak. Ne, já ti jdu pomoct, taky tam ne, jdu. Ne, v pohodě. A nebo, že můj mají meče. Jo, já tady sbírám ovoce, takže pohoda. Sice umřu, ale to mi nevadí, už budu mít aspoň těch 25 tisíc. Dobře, no, já jdu možná získat ještě nějaký ovoce, protože koukám, že je banán, tamhle něco svítícího. Ano. A všechno to je za hodně peněz, že jo? Tady koukám, že za banán jsem dostal 7,5 tisíce, jo? No jasný, já jsem uprostřed. A dokonce je tady ještě ten ananas, tak ten taky beru. Jo, ten taky stojí hodně. Za 15 tisíc! Jo, jo. Já aspoň teďka vydělávám na sraba, když se tak vezme, že jsem uprostřed, ale to vůbec, vůbec nevadí. Přesně tak. A jinak vzal jsem, nebo ukradl jsem někomu vlajku, tak... O jo, teďka nám taky někdo ukradl vlajku. Cože? Právě ta růžová vedla. Smetek jeden. Jo. No, což nevadí. Jako je to, už mě jde zase zabít. Asi tak, no. To nemá jako cenu. Ne, já už tam běžím vlastně za tebou. Já už taky musím si koupit vlastně za těch 25 tisíc ten dropper, nebo co to je? Nebo upgrade speed. Jenom. Vylepšení to je. Jo, no. To je jedno, prostě ha, něco. Tak, máme tam vlajku, kolik dostanem? 5700, no tak aspoň něco. A... Je fakt, že aspoň něco. Nebo ty si spíš dostal 5700. No, já už můžu dát dvojitou produkci za 30. Ty vogo. To je těch 15 tisíc za ten ananas. Parchante. Sakra. Snažila jsem se, Vendo, snažila. Nevadí. Ale neúspěšně. Musíme koupit ty volsy za 70, to je. Tak já je potom koupím, protože budu mít víc dobře, peněz. Dobře, tak já jdu zase doprostřed, jo? Prostě, jo, taky. Protože prostě oni tam neustále teďko po nás půjdou, když jsme jako snadný terče, no. Jasný, tyjo, tam se valí banány. Dále vidím, ten, co jsme loun. Ale jsou daleko. Jako oni je, daleko nejsou. Tam je dračí ovoce. Ne. Ale ano. Ne, já chci spít. Já si jdu pro dračí ovoce, který ode mě teďka utíká. A mám ho. Už víš, jak na to, no. 100 tisíc. O, tak předtím to dávalo pade. No, jak jsme v té lepší, tak najednou to je hned jo, jo, jo. Ty kráso, no paráda. Já tamhle vidím banány dvoje, takže já si projdu pro banány, než si teda vezmu jabka. Ty ber, no, ty ber. A jdu si pro banány. Já aspoň nám teda tady vezmu ten prostředek, ať zase bereme z prostředka. Jasný. Ať nám to hezky dává penízky. Ale možná ukradnu tu vlajku. Jo, ber. Vlez tam, pozor, za tebou běží nějaká holka s mečem. Mami. Mami. Utíkám. Dobře. A stíhám, ne? Jo, v pohodě. Za mnou nikdo neběží, trapky. A tam byla a má... Jo, a teďka pro nás další jde, podle mě... Ne, jo, to nemá nic, takže pohoda. A to podle mě vzala ta holka. Tady máš banán, když tak u sebe, jestli chceš, vem si ho. Tada. Hele, tady máš banán, vem jo, si běžím. Ho. Že jak mám právě těch 100 táců, tak to jako, ne, že nechci říkat, že nepotřebuju, ale... A já myslím, že koupíš ty
Jo, no už mám peníze vlastně, to bych mohl, no. To by bylo možná dobrý. Hele, jdu na to, hele, 70 tisíc, kupuji, tak a uvidíme, jak se to postaví. Vážně to chce 75 tisíc. A laser door za 70 tisíc koupím taky, ať tam sem nikdo nemůže chodit. Krása, tak. Krása. Je to vyřešený. Jo. A já si jdu pro ovoce. Dobře. Kolik tam mám? Teďko mám hrozných málo peněz, kolik máš ty? 64. Ty jsi zmetek, takže budeš mít víc peněz ty teďko, co? O trochu. No to jako ne. Ale tak ty jsi taky koupil teďka konečně nějak... Vážně jsem akorát došla k jabku, který mi akorát se despawnula přede mnou. Chudáku. To jako naštve. Já jdu do prostřed. Maky mající radost z jablka najednou. Ne, zmizelo. Jo, přesně tak jsem se cítila. Nedívejme se. Přesně tak jsem se cítila. O, ananas, jsem 15 tisíc ke mně. No vidíš. Ne, to není ananas. Meloun. To je jenom pomeranč. Já vidím melouna. A mám meloun. A já vezmu modrou vlajku. Jasný. Jo, koukám na tebe. Kde máš meloun? Už není. Aha. Už jsem ho sebe. Se mnou jako ani nepodělíš? Ne. No já vím, no. Ty jsi taky nepodělil. Počkejte, nějaký, jaký ovoce taky, který zdrhá? Jo. A tamhle je meloun? No, vidíš. Třešně, ty nezdrhají. Za 7 500. Ha, banán, ananas. Lidi, dneska je to velmi ovocný díl. Dneska to máme díl. Prostě nákupní košík, všiml sis? Velmi ovocný díl. Máme tady Savitara. Savitar má úplně to nejlepší, nebo neží, ten to úplně na tom na začátku má. Je. Yeah. Chudák. Je. Yeah. Mám koupit mám dropa. Takovej dojem, že ho asi budu šikanovat nožem. Nebo tím, že mu budu brát neustále vlajku. Jako klidně můžeš, já ti to povolím. Dobře. A ty ten Savitar. A neříkej mu to. Ty ten Savitar. No. Ne, on to určitě pochopí. Dobře. Já už běžím s vlajkou. Možná vidím něco Vážně jsem to nesebrala? Nevadí. Ale máte teďka se mnou, vedle mě běží nějaký Tomík a vůbec mě nezabíjí, což se divím. No tak asi jen ahoj. A já jdu do prostřed. Dobře. Sice prostřed dává jenom 75, ale i tak je to dobrý. Mm-hmm. No, já můžu teda koupit ten better dropper, takže mám druhý dropper. Oh, super. Krása. Který ty už teda dávno máš. Jo? Mm-hmm. No vidíš, jak jsem dobrá. Zmetek je to. Takže místo toho, abys jako tady teďko byla lepší jak já, tak bys mohla koupit nějaký věci, ne? Jo. Bys mohla jako. No samozřejmě. A už po mně jde fialovej. Fialovej. Nebo ten růžovej, co je vedle nás. Jo takhle. Dobře. Já ti jo taky pomoct. Už. Mám nožík? Ne, dobrý, v pohodě, v klidu. Tak jdu zase pryč, ne, počkej, třešeň. Ne. 7 500. Vidíš, já si jdu koupit ten upgrader. Už zase? Ne. Kde to furt bereš? Tady. Dobře, no. No, jenom 100 táců, ale... Jo, počkej, já už taky můžu prej, koupit. Prej, jenom... O, počkej, tak teďka se na to musím podívat, vypadá to hustě, ještě jsme si to nepopsali lidi. Máš jakoby hologramy hustý. Z toho, viď? Jo, no. A stále samozřejmě nejedu. Ale dobrý, a to už to vypadá mnohem líp. Je to hustý, jak je to jako hologram? Už to vypadá mnohem líp. Bacha. Jaký bacha? S dovolením. Ne s dovolením. Kolik jsi další? 450 nebo 300? No to si děláš legraci ze mě, ne? Na to nemáme. No, na budeme to... si upřímní, na to nemáme. Na to jsme moc chudí. Jo, takže jdeme krást. Vlajky. Připravíme nožík, který nám je úplně k prdu. Jo, no. A jdem tady zabít třeba Tomíka. Nebo Savitara. Tak ne, je moc rychle je. Okej, okay, nějaký kluk tady jen tak prostě... Sabo! Sabo! On zdrhá, tak je nic. Je moc rychlej. Máme to aspoň tady sebraný a...
Ne, nemáme furt, boha, zaber to můj. Jo, už to jde nahoru. Ale je tady ten kluk. Zabo! Dobrý. Paráda. A kdo ho zabil? Sakra, ty jsi ho zabil. Jo. A já jdu zabít Savitara. Dobře, protože tak já jdu tamhle pro modrou vlajku. On si mě nevšímá. A seberu mu samozřejmě vlajku. Což je, já taky teďka jdu sebrat vlajku, sice jeho kluk tady píše OMG, ale beru mu vlajku. Máš vlajku? Boj se Savitarem. Máš tak, jo. Sakra, ten kluk už jde za mnou a už vytasil nůž. Slyšela jsem takový ten zvuk, jako vytáhneš. Savitar je sráb, jo, je po něm. Já tady ještě sbírám jako ovoce během té cesty. On mi chce zabít, Maki, pomoc. Jo. Savitar mi chce zabít, pomoc. Já už běžím k tobě. Pomoc. Už běžím pomoc. K tobě. Nevím teda, ale ne, kudy běžíš, jo, tamhle tudy běžíš. Hej, pomoc, Savitar mi chce zabít. Jak ho instantně tam začala mrdlat. Ježišmarja. Dobrý, mám vlajku jeho. No, super. Tak se mi to líbí. Jo, já si jdu sebrat penízky a zase něco koupím. Taky, o, 180 dásů, co? Jako ty vlajky by mohly být za více peněz. To teda. Ale jako 7500, no tak jako to ještě no. Já jsem si koupil lepší produkci, tu dvojitou. Taky už mám. O, takže já jí měl rychlejc jak ty, jo? Jo. O, možná bych trošičku nahnal víc peněz jak Maki, i když spíš na asi, no dobře. Když má Maki na jenom 134 tisíc, že jo? A kolik máš ty 83? No. No vidíš, no. Jsme skoro to stejný a já zase lidi zívám, jo? Mhm. Jo, četla jsem komentáře, ty, co jsme to teďka hráli, jak jsem tam strašně zívala. Vůbec nemám páru, jo? Ale četla jsem komentáře, jak tam někdo píše. Jak jsi začala zívat, tak jsem začala zívat taky. Dobře. Jak roztomilé. Ale chápu váš problém úplně. Dobře. No nic, jdem zase někoho zabít. Jo. Taky to jo, sice můžem kupovat tyhle ty věci okolo, ale to se vám prostě nechce kupovat. No ty věci kupujeme prostě až nakonec, no, protože to je zbytečný dokupovat teďko. Nebo aspoň mi to teda tak přijde, že to je zbytečný. Mm. Pojď sem, kluku jeden. Šmeram, neskákej! Pojď sem, kluku. Nechce jít sem. Ne. Je to zmetek. Takže jdem na... Savitara. Jo. Já jsem chtěl mi tady sebrat nějaký zase ovoce, ale no, nic moc, jsem se pár jenom. Jdeme zabít, potichu. Jak říká Savitar, potajomky. Potajomky? Ne, pojď. Chceš pomoct? Ne, nemusím. Dobře. Seber mu tu vlajku, ale... Jaj. Jdu ti pomoct. Aaaa, Maki zdrav. Je po něm. Ok. Tak to vezmeme přes prostředek. Víš co, Maki, brali jsme to na sraba a šli jsme tam ve dvou. Jo, no. A vůbec mi to nevadí. Jste jako tohle kluka. Dobrý, je po něm. A tohle taky. O, Maki. Já zdrám. Ne, jo. A beru si banán. Tam je bomba, ale tu nechcem. 7500, krása. Dobrý. Už jsem uklidila mečík, nebo naší kudličku a máme vlajku. Jo, a já už mám 340 tisíc a kupu. Krása. Další dropper. Tak. Máme to hezky postavené. Já taky. Krása. Hezky to tady. Ale fakt už to trvá jako mega hodně, si všimte, že už jak dlouho jsme byli pryč a nebyli jsme doma. Když se tak vezme. Ale jako jo, ale nejde zase tak hrozný. Jo, jako... protože nekupujeme nic ostatního. Ale jako mám strašnou chuť něco koupit. Nepřijde mi, že by to bylo tak hrozný v tom jako vydělávání, ale jo, ty peníze jako stojí to hodně, no. Dobře, Maki koupila tady stěny. Jo, chceme to mít více útulné. Není zač. Dobře, hele, já koupím tady ten dvakrát faster collect, ať se mi to rychleji sbírá. Protože jsem na to měl peníze, ty taky můžeš koupit. No můžu, ale nechci. Kup to. Nechci. Maki. Nechci. Kup to. Ne. Prosím. Ne, nic kupovat nebudu. Ať jsme na tom stejně. Ne.
Ale jo. Nepřemluvej mě. Kup to. Nebudu nic kupovat, vidíte, jak je hroznej? Jak hroznej? No hroznej. Ne. Jo. Co? Jsem nejlepší. No to určitě. To říkáš vlastně ty jenom vždycky. Že já jsem nejlepší. Ne, dělám si srandu. Každý je dokonalý lidi, každý. Ale jenom o tom prostě nevíte. Jo, a makina ne. Čekal jsem nějakou narážku na mě, ale dobře. Já ho zabiju. Ano. Já jdu do prostředka, ať vyděláváme peníze zase navíc. Dobře, já vidím tamhle ve vodě ananas. Já tamhle vidím bombu. Já vidím, můžu do té vody? Jo, můžu do té vody, tak já si jdu pro ananas. Poká. Mám ananas. Dobře, maky s ananasem. Lidi, představte si to, maky s ananasem. Jo. Umím si to představit. Dobře. No já si myslím, že chvilku počkáme a něco našetříme. Nebo aspoň na ten další dropper. Mám další upgrader. Cože? Mám konečně něco rychlejší než Venda. Já tam teda taky jdu, no, protože jako já jsem tam celou dobu jenom kempil na plnou středu, aby jsme aspoň jako vydělávali nějaký peníze a ty si tady místo toho radši kupuješ věci. No jasně, tak potřebuju víc peněz než ty, což asi jako mít nebudu, protože ty tam máš 350 tisíc. No. Aha, ty tam to ještě nemáš. To je fakt hnus, ale no můžu si koupit ten autokolekt, no ale ten je k ničemu zatím. Tak, dobrý, mám to. Dobře. Koupil jsem si to taky. Ježiš, další za milion? Okej. Okay. Ježiš, tak to je pěkný hnus. Tak ty máš teda vlastně vidět teďka, tenhle ten dropper, ty máš otočený oproti mně. No. A vypadá hustě. Jsem na ní nekoukal, jak je otočený, tak nějak mě nezaujal. Jak jsou zrůjí ten ty počítače, viď? No. A vypadá to hustě. Zajímavě to vypadá. To teda. Ale je fakt problém, že teďko fakt ty peníze jako... Jak máme vydělat boha? Maky mám půl mega. Já 627. A maximálně co si můžu koupit je tady dvakrát speed. Aha, čtyřikrát speed za 1 milion. Já přemýšlím, jestli si... Dvakrát produkce za 600. Ty má... Jak to, že máš víc? Ty strašný. Ježiš, pardon. To je strašný, lidi. Ale jako už jsme tady čekali asi 50 minut, než jsme vlastně našetřili vůbec tohle. Jako je to těžké. Fakt to trvá hodně dlouho. A přemýšlím, že si možná koupím ten autokolektor, ale zase takový to 350 tisíc v háji. A radši bych je mohla využít na něco jiného, je to takový prostě na prd. Kup to! Ne. Kup to! Ne. Já chápu, že Venda chce, abych to koupila kvůli tomu, aby jsme byli vyrovnaně s prachama. Ano, má, takhle to má být správně. Nic jiného v tom není. Tak to má být správně. Já si jdu sem pro citron a on mi zmizí. Jdu tak si je to správně. Tamhle pro banán. Jako líbilo by se mi tady i jiný ovoce, ale bohužel. Ne. Žádné jiné ovoce k tobě, ne. Jako třeba to dračí by bylo dobrý. Ne. Jako fakt by se hodilo. Nic takového, Maky. Proč ne? No to můžu dostat Češně. Jenom já. To dračí. Ne. Jo. Ale. A tam jsou banány, ale strašně daleko. Je na prd. Že jo. I tak tam dojdu. Už vidím banány před sebou. A už je mám. A chtěl jsi to vědět. Ano. No. Já furt přemýšlím tím, jestli mi mám začít kupovat ty věci okolo. Furt přemýšlíš, jo. Mám koupit něco? Asi jak chceš. Už jsem 60 tisíc, ty krásno. 60 tisíc jako máš? 60 tisíc? Ne, do něčeho ještě. Jo, do něčeho. To je zlou. Proč to stojí tolik všechno? Hele, nevím. A je to pěkně teda napadat. Fakt, ale asi teoreticky si myslím, že to asi bude ten poslední level. Ještě když napište do komentářů.
A fakt to všechno trvá strašně dlouho. A teďka jsem koupila druhý speed. A koupíme, co tady koupíme? Barely za 160. K čemu ti tady jsou barely? Na okrasu? Možná? Koupím tady stůl se židlema. Je, yeah, můžu se aspoň posadit. Neposadíš se. To si děláš legraci, aspoň sednout bych si mohl, ne? Tak aspoň světla, jakož tady ti jako udělám radost a koupím ti světla, aby si neřekl, aby si viděl. Ok, tak já dám wall support a windows. Windows. To je jaký ty, no dobrý, už se to postavilo. Já to jsem nechtěla. Se barely. Co je tohle? Helikoptéra, která tady nebude. Jako myslím si, že asi... Jasný, teďka už máme to strom hologravický. Hustý. Veď? A kolikže tady budeme potřebovat? 40 milionů. No jo, tak to v životě nenašetříme. To ta asi tak, no jako... Nebo to našetříme vlastně za kamerou, že jo? Aby se neřeklo. To jako asi nikdy v životě potom, no. No. A možná si asi koupím rovnou ten autokolektor teďka. Jo. Vidím to na tom. Koup. Koupím. Já mám 390, já ho asi nekoupím, no. Teda můžu, ale nechci. Já ho koupím. A teďka už budu jenom čekat a nakupovat věci okolo. Oba dva asi teďko budem chvilku asi čekat, viď? No, asi jo, a budu kupovat prostě věci okolo. Už já mám krásný milion, koukám, že Venda už si to tady koupil, za těch 700 padem. A tady šetřím pořádně. No já taky, já jsem tady jenom stála a čučila do blba. Takže já si teďka počkám ještě na ty 300, abych si mohla vlastně dokoupit tohle. Jinak tady vzadu to vypadá jasný, pak už tady mám jenom věci, už jsme tady něco taky nakoupili. Škoda, že tady není ta helikoptéra, nebo škoda, že něco není. Jo, vlastně sem dáváme ty prachy, nic, já myslím, že tam něco bude. Škoda, že v ní nemůžeš třeba lítat, v té helikoptéře, kdyby tady byla. No právě, že jako je divný, že tam vůbec jako není. Je to divný. A čekala jsem, že bude mít nějaký ovoce za barákem, bohužel není. Ale hned, jak se vrátím domů, tak budu mít milion, takže to rovnou taky koupím. Jo. A teoreticky by to mělo být svým způsobem skoro všechno vlastně z tohohle toho nákupu v této továrničce, teda krom té produkce dvakrát. A myslím si, že bychom teda mohli nakupovat ty ostatní věci, Vendo. Jako asi jo, já už mám vlastně skoro peníze na to. Abych 970 mám. Ty vogo, ty nějaký jedeš? Taky si říkám, je to zvláštní. Proč mě to tolik nejede tak rychle? Já mám teďko 970 a potřebuji 1 200 000 pade, abych teda koupil konečně ještě nějakou tu produkci krát dva. No, to potřebuji 1 400 000, no. Což mám ten čtvrt, jako, bez toho milionu. Já pak 1 100 000 už mám. Okej. Okay. Ale já koupím tady ty schody nahoru, aby jsme si rovnou mohli pořídit nějaký zbraně a půjdeme je zabíjet. Co ty na to? Jo, to by bylo super. Prej jenom schody. Ono to stojí to podlaží nahoře 500 000, vážně? Jo. To je fakt super, jako no. Ale dobře, no. Tak hele, tak já koupu tady 1 300 000. Čemu nám je ten alien? To je dekorace. OK. Škoda, že není ani jako každý jiný. To teda. A jinak všimli jste si, že to je normálně postava jako ve Fashion Famous? Jo. S těma pacičkama? Ano. Krása. Vidím to tam. Ale musí se nechat, že fakt takhle ze zhora to vypadá luxusně. Jako jo, no. Ale teda jako šetřit na to, to je fakt jako masakr, no. No, jako těch 50 milionů fakt šetřit nebudu. Krásný to výhled, lidi. To mě maky tady na to jako neudržíš. No, už jsem si koupil i ten autokolekt. Jasný. Takže už vlastně jako by jenom teďko
můžu si dělat vlastně co chci a uvidím, kolik mám peněz, takže když budu mít nějaký určitý počet peněz, tak se můžu vrátit zpátky, že? Jo. Nebo tam můžeš zůstat a už se nevracet. Cože? Ne, já se budu jít třešně. Já jdu někoho zabíjet, nebo jdu s tou namlou kudličkou, nebo sebrat nějaký ovoce, který tady absolutně není. Jo, já jdu sebrat vlajku. Jo. Já jdu doprostřed, ale myslím si, že hned umřu. O, tam nějaký ovoce. O. O, ovoce, který je úplně o ničem. O, já budu mrtvá. Takže si jdu pro ananás, pokud to stihnu. Ty máš ananás tam? No, se u vás u Savy teda je ananás a já to nestihnu. Jo, nechal mi ho šikulka. Ty ho chtěl sebrat, co? Jo. A pak si to rozmyslel. No, nedívím se. Ach jo. Parchan teďka mě chtěl zabít. Tak, jedej s tou vlajkou, já teda dojdu domů. A odevzdám to, doufám, že dostaneme zase víc peněz. Jo. Jestli ne, tak to bude špatný. Máš modrou, typuju, viď? Jo. Proč? Okay, já už se pomalu budu blížit domů, už mám milion. Ok. A vezmu tady... cestou banány a pomeranč. 5000 jsem dostal, super. No, je fakt škoda, že prostě ta vlajka není za víc peněz. To teda. Beru ale, taky vlajku. Ale koupil tady jsem sousedům. Za milion jsem koupil ještě nějaký ten upgrade a myslím si, že já mám koupený úplně všechny věci, co můžu. Jakoby na tom... víš co, prostě, no, jak to můžeš, co ti vydělává peníze. Takže já už teďko půjdu teda kupovat všechny věci kolem, jo? Aha, už mám produkci 2. Produkci 2? Produkci 2. A já už to mám tě dát taky všechno. Koukej, mimozemšťan. A jo, operace. Já už to mám jedno taky všechno. Super. Vypadá to tak, ne, tak ještě tady potřebuju, 4 speed. To nemám. 4 speed, jo, to mám právě, no. Cože? To bylo za ten milion. Pěkně trapný. Jakže trapný? No trapný. Ne, to je super. Ne, tak já si tady vezmu nějaký ovoce, snad. Když se vrátím domů, tak bych mohla mít ten milion. Ok. Vůbec bych se nezlobila. A jdu se podívat na vlajku, teda pokud tam je někdo silný, tak jsem v háji. Ne, okay. Tam Savitar. No, mě už jenom jediný, co stačí, tak je tady za 500 táců a můžeme jít nahoru. Jakoby patro už kupuju. Mm-hmm. Víš? A podle mě v tom patru už bude všechno. Teda aspoň v to doufám. Jasný. Já si teďka vezmu ananas a mažu domů. protože jsem tak trochu chtěla zabít Savitara. Chudák. On mi to pak chtěl oplatit. Takže není to chudák. Oh, tohle to světlo vypadá hustě. Jo. To se mi líbí. Takhle, další patro. Aha. Kupuju. A mohl by si rovnou koupit vlastně zbraně. Jo. Ty kráso. Muselo být špatný. Hele, barely, rovnou nějaký věc skupuju nahoře. Katana! O, hustý, nek už teďka koukám, že to video má skoro 40 minut. Že se rovnou dopředu omluváme lidi. Jo, že to bude prostě dlouhý. Ale chceme to fakt dohrát, teda právě. Pokud to je jako poslední level, což si myslíme, že jo. Protože by to byl zase takový naprd, kdybychom zase dělali ještě další díl, no, chápem se. No jasný, anebo byste prostě viděli půlku a neviděli byste to celý. Přesně tak. Nebo no, prostě byste neviděl až ten konec, což je škoda, že tady to je všechno za těch 300 tisíc, ale už to budeme mít. Zase barely, k čemu ty jsou barely úplně koupa? Ale beru krabice zase, tak si nevybereš. No, tady máš. Mám koupit krabice? Jo, krabice a barely, aha. No, tady máš samotný krabice, tady máš krabice a barely. Vážně, stěny za 800 tisíc? Jo. No, to je úplně normální, veď. 3 barely, 3 krabice. Jo, ne, 4, pardon. 2 velký, 2 malý. Jo, to chcete. Jo. A samozřejmě už nemáme zase prachy, což je pěkně na prd. Jinak dole to všechno máme teda koupený. Jo, bedny. Ještě jsem se tady musím kouknout tady na tom, jak jsem šla. Ježiš, ten je takový roztomilej. Co je roztomilýho? Ten mimozemšťan. Aha, je ten, co tam leží? No, jasný. Dobře. Jako je roztomilý, ne? Ne, dobře. jo.
Jinak tady teda můžeme koupit teda ten Futuristic Sword, což je teda ten lightsaber. Jo. Takže chceme být to. No, doprče mi padlo slovo. Yoda? Jedi Maki. Ne, já chci být Yoda. Ten malý prťavej zelený? Jo. Ty chceš být zelená? Třeba. Jedno, jestli budu modrá, zelená, fialová. Ale malá. To jsi furt. Ano. Hele, tak ho kupujem. Dam. Ne, to je nějaký jiný. Jo, tak to je pěkně trapný. Co to je? Dám někoho zabít. Jo. Jsi to chtěl obejít, ne? Jo. Promiň. Takže jdeme doprostřed. Jo. Tady koupím, nekoupím nic, vezmu si třešně. Vem si třešně. A jsem nahoře. Tady chlapec. Nic se s tím nic nedělá. Taky mi to tak přijde. To je úplně jako meč na houby. Takže jsme zjistili, že to je prostě meč úplně na prd. Takže jsme tak jako umřeli. A čekám na ty volsy. Ano, přesně to chci. Dum. Ještě tam jsou nějaký satelity, tamhle koukám. Satelity? To jsou tak zbytečné věci, které jsou strašně drahý. Ježiš, máte fakt stojí tolik. Já to asi na to kašlem, Vendo, jako. Kašlem to nemá smysl. Kašlem na to, lidi, tady to končíme. Protože to bychom tady ještě tady taky něco koupím, že jo, naposled. Ale to bychom tady čekali prostě do mrtě dlouhou noc, další za milion. To už je ten lightsaber. Jo. Ani omylem, my to tady končíme. Doufám, že se vám to líbilo. Jsem smrtka. Okej, moc vidím jenom tu kosu a trochu to sedí, jak by to, kdyby to bylo u mě. Ne, to patřilo, ta tvoje ruka byla jak moje ruka. To je jedno, Vendo. Počkej. To je jedno. Tady to lidi takhle končíme, bohužel bude to prostě další video a doufám, že s vám to nevadí. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.